Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. Chystá se dobití Aldorfu, respektive jeho vyplenění. My jsme ho dobili. Pobili jsme všechny obránce, teďka jsme tak nějak zhromáždili všechny vesničany a chystáme se na jejich popravu. Nebo spíš se, popravu, my jsme bestie vlastně, já si to teďka dobře čtu zabíječe démonů, teda zabíječe bestí a je tam útok na Prague, mimochodem je tady někde Prague? Zde vypadá, že asi není nikde Prague. Možná tady někde bude Prague, asi. A tak dole, že by? Kde je Prague? Tady je pevnost Stragov, ne? Tam byla Ulrika a vzducholoď tam přistála, než jeli do pustin a že by tady byl někde Prague? Nevím, to je jedno. Každopádně chystáme se na jeho konečné a úplné vyplnění. Odklikneme kolo. A s tím se chci dostat k jedné věci, kterou jsem tady minule zmiňoval a vy jste mi to v komentářích vysvětlovali, nebo někdo mi to tam psal, že to je vlastně způsobený tím, jakou mám obtížnost, jo? Že jsem si stěžoval jako vždy, i za bestie to bylo, že ty sídla, který plením, tohle, prostě všechno, co jsem vyplenil, tak zůstává vyplněný a nikdo, žádná ta frakce, teda snad kromě toho, jestli Weissmuth nebo Gorsel možná, ne po mně, ale potom, po ostatních těch bestích tady, co tady pobíhají někde po okolí, tak prostě zůstávají neobsazený, on to ten počítač zase neosidluje. A údajně to teda prej způsobený podle kvůli té obtížnosti, kterou mám nastavenou, je to tím, že mám normální obtížnost, člověk si řekne tak jako v pohodě, že jo. Evidentně prostě, někomu se zdálo, počkej, to je Kazra. Malagor, starý známý Malagor, ale bacha chlape, jo, tady jako můj píseček. Někomu se zdálo být jako dobrý nápad, že když si zvolíte jednu obtížnost, respektive jakoby střední obtížnost, řekněme, normální by měla být střední, tak ta hra kompletně ignoruje jednu celou mechaniku. A to, že počítač znovu zabírá nějaký sídla. Což je upřímně naprosto a úplná blbost. Jo? Oni kompletně vynechají jednu celou mechaniku té hry, že vám umělá inteligence znova zabírá. Proč to tam sakra nenechají? Co to je za stupidní nápad? To kompletně vyhodit z celé té hry? Že až teda si dám jako těžkou obtížnost, tak to tam bude? Proč to tam není teďka? Proč to třeba není jenom jakoby v nějakým lehčím, v nějaký lehčí verzi, že ten počítač jako bude zabírat jenom určitý, nebo bude mu to trvat díl, než to zabere, jo, než se oklepe a zabere to znova, nebo prostě i to udělají nějak takhle, ale ne, že to jako mám normální obtížnost, tak to tam není, mám těžkou, tak to tam je. Nesmysl. Tyhle. Fakt, občas, jako, oni udělají hru, která je fakt dobrá, a pak je tam takový detail, jako který si člověk řekne, že je samozřejmý, a totálně prostě. To mě dokáže fascinovat. Kdo bude útočit? Útočit bude Wulfric asi. Bude útočit tentokrát s Wulfricem. Ono to je jedno, není to jedno. Ono záleží, s kým já mám větší. No, ono to je vlastně jedno, protože já už jsem to vyplnil, takže kamaráde. Máme to takhle. A uděláme to automaticky. Mám nějaký praporce, nemám žádný praporce. Hele, už jsem tady stihli doplnit. Naverbovali nové obránce. Jako nějaký 4-minutový rant tady jsem na začátku videa, ale to už jste si asi zvykli, že jo? Myslím na to, že se takhle vždycky rozčílím nad něčím. Hold, prostě ta absurdnost mě nepřestává fascinovat, no. Se nedá nic dělat. A kolik máme bodíku? 66? Takže drancujeme pro vránu. Gunderovesen má bodík. A Wulfric má bodík. Wulfriku, ty máš Wulfriku, ty z tebe bude. Z tebe něco bude, hele. Z tebe možná něco i bude. Co já jsem tady, to je nejhorší, že vždycky já potom týdnu už zase nevím, co jsem tady chtěl dělat v tomhle tom. Velikost aury.
Šampiony. Obrana bonus při steči šampionů. Co tady máme teda? Pro všechny tky psů, kavalérie. My jsme to tak nějak to. Ale já asi chci jít sem, že jo? Jsem chtěl jít, myslím, že. Buď, anebo sem. Co je tohle z toho? Získané zkušenosti pro jednotku za kolo. Jednotkou za kolo. To je dobré, to je dobré, to je dobré. A vylepšíme Wulfrika teďka, ať se nám otevře zase tohle co trošku. Tak, to je dobré. My se přesedeme do Karaburgu, který vyplníme teďka. Tam je taky slušná obrana. Počkej, my se nemůžeme hýbat, co? Nemůžeme se hýbat. No tak nic, tak zůstaneme ještě v postavení. A to je asi všechno. Hele, možná si něco nakoupíme, když máme tolik peněz, ale otázka je co? Další armádu asi úplně nepotřebujeme. A tohle je jaká ta provincie? To je tahle provincie. Kdybychom třeba se někdy zajeli sem, tak abychom tady měli lepší pěchotu, tak koupíme tohle. Tady bychom to mohli něco taky dostavět. Jasně, jasně, jasně. Tak, tak, tak. Co ty kamaráde? Co ty kamaráde? Co ty, hele, mají nějaký postavení, ve kterém získává lepší zkušenosti? Bychom mohli jít to, abychom mohli jít plenit Kislev, ale to asi nepůjde. Je nějaký postavení, který mu přidává zkušenosti? Něco jako, že tréninkový postavení? Asi není, co? Jsem se nikdy na to moc nekoukal. Není. Ale teoreticky bychom mohli... To bychom mohli s ním zajet sem, dělat tady nájezd. Snížit tam totálně ten veřejný pořádek, vyvolat vzpouru. Kochat se tím. Teoreticky můžeme ještě naverbovat nějaký... Kdy se mi to odemkne? Tento lovstvůr. Jo, tady mají lovstvůr. To asi nedokončíme nikdy. Hele, pět kol. Se mi úplně nechce jako čekat pět kol, ale asi nic jiného nezbyde. Potřebuji nějakou lepší pěchotu zde. Tady je taková pěchota. Kolik si můžu? Dva pěchotní ty. Dáme šampiony dva. Máme dva šampiony, to je nějakých kolik, 360, 358, něco takového. No, budeme ještě lehce v plusu. Ekonomiku už nikde vylepšovat jako asi úplně nemůžu, tady jsou jenom tyhle ty věci, tady můžeme tohle to teda. Co tady, můžu něco z těch budov? Nic. Chtěl jsem tady něco, oběti na masakru. Tyhle ty ptákoviny, to je tepec, že jo, to ne. Bych musel postavit zase tohle. V táboru Sarudů. A to mám tady, ne? Nemám to tady? Tady mám taky pece. Chce se to zbourat. Tohle. A postavit tam obětinu masakru. Že jo? Nechtěl já to zbourat. Co mi to odemyká vlastně? Mi to odemyká, vozata je... šampiony a takovýhle ptákoviny. Ježiš, to by bylo fajn to moc tady verbovat. Hele, asi to tady uděláme nakonec teda výsledku. Mám tady jízdu někde. Mám tady jízdu. A nevím, dítě to jedno už stejně. To dojedeme tak či tak. Tady myslím, že není úplně nic moc co jako řešit. Zbytečně asi utrácíme peníze za něco, co tohle to akorát a tohle si odemkneme a jo, to je asi dobrý všechno. To je jenom jedno? Co to přidává? Obsidian na obchodování. To je hezký, ale já asi úplně obchodovat jako nemám s kým. Si myslím, že tady jako není nikdo zrovna ze mě dvakrát nadšený, kdo by mě jako chtěl. By mě jako chtěl nějak se mnou chtěl nějak vyobchodovat nějaké věci. Kislevský průzkumník.
was going to anyway. On tam má hradby? Má ta hradby? Kde jsi vzal hradby? No, teoreticky asi nemusíme, ale já mám pocit, že budou ztráty velký asi. Teoreticky je to asi jedno, ne? Možná, asi jo. Auč, mám ty koro, ty nesmíš umřít, já nebudu zase pět kol čekat, až se mi vytrénuješ. Vykradem to, vydrancujem to. Asi to normálně rovno vydrancujem a vykrademe až třeba Karoburg. Teda Karoburg, to teďka, jak se to jmenuje, Marienburg. Jo. Dobře. Kolik máme bodíků? 78, co všechno dáme? Doba uzdravení, rychlost, jasně. Na svět bude seslán devastující mor, tvá frakce bude ušetřena. Super! To jsou krásné vyhlídky. Undefeated. Přidává ti to něco? Veřejný pořádek, to je úplně jedno. Tak. Že já jsem se přesně pohol... Kolik on? Jak to, že nebo? Kolik to je? Cože to je? Nemá dostatečný... Tato armáda... Počkej. Tato armáda nemá dostatečný pohybový dosah, aby mohla zaujmout požadované postavení. Kolik potřebuju? Minimální požadavky, aby mohla armáda zaujmout postoj. 50% celkového pohybového dosahu v kampani. OK. 25%? 25%? 50? 75? 100%? Je ta žlutá čára na tou 50% hranicí? Je. Proč? Tyve. Zlatá dvojka, kde už píšu procenta. Ach jo, tak to jsme přišli okolo. Jsem se pohl, jo, ale to je furt nad 50%, tak já nevím. Prostě nemůžu zaujmout. Prostě... Můžu. 37 tisíc, to je krásný. 10 korun, dobijeme 20. 9. Tohle vyplníme všechno. Rovnou vydrancujeme, tohle to pak vyplníme. Tak. No. To je hezké teda. Furt Karstajní, doufám, že teda nebudou chtít mi tady nějak zavazet hoši. By se mi teda úplně jako nelíbilo. Ale a ta hranice tady jako končí? Nebo kde pokračuje ta hranice tady v té vodě? Oh, tak jo, pojď Frogu, hele. Hele, schválně, jo. To je taky super. Sem mě to bere přes hradby a půjdu přes moře, jo. Že tohle to bere jako moře, ne jako mělčinu. A jako brod třeba, jako součást... Ty vole. Je škoda, jak některé ty věci tady úplně nesmyslně fungujou. Respektive nefungujou. Ne, Frogu, ty ne. Kdo má bodík? Tyhle má, ty máš bodík. Co jsi dostal tady? Plamená bouře, to jsem nevyzkoušel asi ani. Ještě někdo? Je všechno? Dobře. Tak. Zde. No, vidíš to? Sakra, teď tady můžu postavit tohle, to bude za dvě kola. A můžu postavit za kolo tohle a bude to levnější. Tak jo, to uděláme tak. To je všechno, co tady můžu postavit. Strážní věž. Nebo tuhle srandu. Zkušenosti pro nově naverbované jednotky kapacity místního verbování. Nebo veřejný pořádek, ten je tady 100% plus 13, to je v pohodě. Náklady na verbování, to je mi jedno. Nákaz zachazu, to mi jedno. Růst nepotřebuju. Příjmy splnění sídel v přilehlých oblastech nepotřebuju. Takže připadá v úvahu tohle. A nebo tohle. A...
A nebo tohle teda. Ještě. Rychlost doplňování ztrát, dostáváme. To je hezký. Co tady bude lepší? No, verbovat můžu teoreticky sem, mám tady jízdu. Tady nemám jízdu, tady mám právě pěchotu. Sákryš. No, ale to až tady hranice. Co tady uděláme? Tady by se hodil klidně ta obrana, ta strážnická bouda, protože kdybychom šli do války s Kyslevem, otázka, kolik má sídel. Má jedno sídlo nebo má víc sídel? 3 sídla, OK. Jak by na nás mohli dělat tady útok, že jo? Což by nebylo dobrý, protože tady není žádná posádka. Ale kdyby tady byla lepší posádka, která zahrnuje kopíníky, mardéry, mardér, tady jsou poručními zbraněmi a psy. Případně jízdní marodéry, ale postavíme tady tohle, bude tady obrana prostě nějaká. Dobře, tady budeme stavět. Veřejný pořádek je tady na prd, takže tohle. Veřejný pořádek ve tvých přilehlých provinciích, to je super. Aha, postavíme tohle. Vidíš to, tady můžu postavit jízdu, protože to je hnedka kousek, to by se hodilo, můžu mít takhle, přes, to pak někdy zbouráme třeba. Můžu mít vždycky takhle jenom kousek hupnout do vedlejší provincie a nazdar hoši, dejte mi koně, já chci jízdu. Co jsem tady chtěl stavit, nevím. Nevím, co jsem chtěl stavět, třeba tohle, dobrý, tady nic, asi tady agence rozhodl, že se přestěhuje k nám do Dietrzhafenu, tak mu tam najdete nějaký pořádný pokoj. Karl Franz? Ne, Volkmar, ok, Volkmare. Haha, to je dobrá obrana, to se mi líbí, taková obrana se mi tady v skutku líbí. Agent říže. Máme. OK. Patilej? Jo, aha, já myslím, že... Ha, my jsme vyvinuli technologii, já myslel, že to... já musím... Požere, budu... já můžu obsadit Altdorf. Počkej, to je zrada? Já ale nechci obsazovat Altdorf pomocí. Kde máme nějaký brod? Tady. To vezme Styrkar, to zabere. Pomocí armády, to by bylo drahý. Bum. Ty máš co za obranu? Mně se líbí, jak jsou taky jako vždycky pozitivní zvuky z té Bretony vycházejí. Přitom tady jsou hordy norskanských nájezdíků, ale oni tam furt ty svoje trubky. Evrou Luidar zemřel. Hrdiní obránci. To je přístav? Ty jo, mi to může vykrát za 11 litrů. To je hodně slušný, ale my to budeme drancovat. Já chci ten mor. To je jako jdeme do mínusu tady, nejdeme do mínusu. To mi zase někdo kecal v komentářích kdysi. Že tady půjdeme do mínusu v tomhle tom. Jo, tohle jsme tady chtěli. Jo, oni mají všichni tak nějak bodíky asi, takže transmutace třeba, už je to asi jedno, co jim budu dávat, teďka jsme tak chorec světa, šance na úspěšný přepad, kdo to je, Wulfriku, ty pohunku, dáme ti, ne, počkej, já jsem chtěl tohle z toho hledač, ještě někdo, ještě, to si piš, ještě, tohle slunce, a to je všechno, dobře, tak, Wulfriku, počkej, ať jste spolu. Ten neverbuje, to je fajn. S tebou jsem teda hejbal. Jo, jsem se hejbal. Tady stavíme příští kolo, tady naverbujeme ty jednotky. Dobrý.
Ale... Karl Franz! Karl Franz, to bude velká bitva nakonec. Velká bitva se strhne. U Marienburgu, poslední velké bašty, říše. Asi ne, ale... Můžeme si to myslet. Mýho Styrkara určitě zabije tady cestou. Ty krásou, on zhromažďuje veškerou svou armádu. Helmut von Zange, já. Zhromažďuje veškerou svou armádu u Marienburgu. My se přesuneme, ale pomaličku se budeme přesouvat. A doplníme stavy. A budeme tady chvilku dělat nájezdy. Možná to uděláme taky, dokud nevznikne spoura. Ono to je minus 30, že jo? Tak. To je docela krása. Minus 30. Jo. Takhle. Ono to vyjde úplně jakoby na stejno, co se týče... Můžeme postavit víc, ale co se týče té doby verbování, ale jako finančně to levnější samozřejmě. A jak všechno. Styrka repocem. Myslím tě, jasně, budeme otročit Jižany, ale prvé se tam musíš teprve dostat taky nějak. To nezapomeň a dobrý, jdeme dál. Dneska žádná bitva nebude, dneska určitě nebudeme ještě útočit, hele, on zdrhá. Volkmar to zabalil a zdrhá, možná vyrazil do, k Bretoncům o pomoc. Volat, žadonit. Škoda, že nemůžu zůstat v tom postavení a prostě se pohnout o 50%. Tak jo. 1659, ty kráso. Veřejný pořádek je do minus 3, tohle to dá minus 3. Jo tady, veřejný pořádek minus 3, na vlastní? Jo, na vlastní, no jo, to by dávalo smysl. Minus 30 na cizí by bylo docela asi brutál. To by bylo asi hodně brutál. No, on je plus 29, tak to neuděláme, tyhle, ani kdybychom se po tento. Ani normálně za milion let. Já, ty krásu, ty máš dojezd, čeče. Ty máš dojezd. Vybudeme pořádnou obranu tady. Už je obrana. To už kyslevané ani jejich jízda mocná nezvládne. Možná. Já bych furt něco stavil, ale ono je to jedno. Tak, dáme další kolo. Teď už je to v podstatě jen taková, řekněme, formalitka. Kam zdrhá, tyvo? Kam zdrhá? Nic asi neuvědomuje, že já můžu během mžíku naverbovat v obrovskou armádu, která smete. Cokoliv. Jejich požadavky. Chtějí, abych jim zaplatil 1900. Proč ne? Jim to pomůže k vybudování větší armády. A k boji třeba proti Kislevu. Tady je Prák! Haha, už ho máme. Konfederace, říče se spojuje se všema. Ale tady jsou bestie. Tady je Talabheim, OK. To je Malagor. Bechafen zabral, tak dobře, tak zabrali jeden. Ale to je fakt jako nic, já prostě, takhle bych to viděl třeba na tu easy obtížnost, na tu nejjednodušší, ale Kislev tady je Prák. Jak to, že Kislev není Kislevu, ale je Prák, tohle to je jedno z nejmocnějších sídel říšských, nebo v podstatě jakoby v rámci říše, ale jako kislevských, ale v rámci říše, že? Protože pod ně spadají víceméně. Má obrovský hradby, plný obraný magie. A ještě teda nevím, jak dopadne ta bitva, tak ne, že mi to vyspoilerujete v komentářích z té knížky. To bych nebyl zrovna nadšen.
Not likely. Ah, not likely. Víš, co je not likely? Že zautočím tohle kolo, to je not likely. Likely ale to, že zabereme Altdorf, to je velice likely. Proč to není přístav? Protože jsou těsně kolem... Ono tady dokonce tam... Ono to tam dokonce zanechává... Co si nikdy nevšiml, že to tam fakt zanechává tu... Pomník pro tu vránu. To je dobrý. To je dobrý, čeče. Že fakt, že jo. Jakou to má obranu ten Prák teda? No, solidní, solidní, solidní. Naštěstí tam není Felix ani Gotrek. Takže to bude dobít v klidu. Kdyby tam ti dva byli, tak jsme v háji. Tak jsme v háji. Ale takhle, takhle to bude easy peasy. Když tam někdy se dostaneme, ale myslím, že to necháme bez tým. Bez tým je to všechno vypleněj. Těch frakcí už tady moc nezbylo. Nebo možná je neznáme všechny. To je poslední velký sídlo. No, není vlastně, no. Oni mají zabraný celý tohle z toho. Ale mně je to ve výsledku jedno, že jo? Já nepotřebuji úplně... Kde jsou ty cíle tady? Já musím zničit celou frakci. Já jsem myslel, že tam, že mi stačí to, že mi stačí... A ne, nebude stačit jenom tohle, že budeme ještě... pár sídel a budu mít vyhrát... Ne. Ty kráso, to budu muset objezdit celý Achy, jo. Achy, chouvej. Našetříme nějaký prachy? Budeme šetřit nějaký prachy? Z jakého důvodu bychom šetřili prachy? Jsme doplnění. Jsme doplnění. Kdo bude útočit? Kdo povede útok na Marienburg? Na přístaviště? Tepnu veškerého obchodu říši. Já myslím, že by tam mohl zaútočit asi Wulfric. Má solidní armádu. A jsme přišli o mamuta. Dost nešikovně. Ty pitomí puškaři na těch hradbách mě teda totálně překvapili, zaskočili. Velký meče, to je v klidu, ty nám nedělají problémy. Easy, easy, easy. Ty puškaři nám evidentně dělají velký problémy. Tohle to bude sranda. A ta jejich jízda, no. France zabije Wulfric a sní jeho srdce, nebo to dáme Throgovi. Throg sní Francovo srdce. Tak. Postavíme oblehací zařízení. No, poměrně vyrovnané. Poměrně vyrovnané. Ono, jestli se vrátí Volkmar, tak to bude zajímavé, to bude zajímavé. Norsko. Understood. Zabereme Altdorf, hlavní město říše. Altdorf, the city of the Reichland princess, falls, my lord. Turn over every palace, arsenal and college in the city to learn of them. Jo, jo, jo. Všechno prohledá. By bylo super, kdyby tady byly speciální budovy. Počkej, přístav, ano, tak nic. Kdyby tady byly speciální budovy v Altdorfu, kdyby na každý to hlavní město z těch daných frakcí byly speciální budovy. Malagore! Talabheim. Co máme v Talabheimu? Nic? Znič to? Proč to oblíháš? Znič to? Sakra, vypleň to. Se ty s tím... Hele, necháme Malagora, ať si poradí tady s východníma zeměma. Morgur, stínu dál, no nekecej. A kde Kazarak? Tady vznikla spoura. Ekolt. Dobře. Jsme naverbovali, bychom jim mohli začít dělat ten nájezd na Kyslev. Kyslev má možná plný ruce, ne, nemá, ještě bestie tam nejsou. Že bychom to koordinovali s bestiema. Obrana bude možná lepší, útočíme tak útok, že, ale my si budeme, jako oni po nás budou střílet, no. To je to, že než se dostaneme k těm hradbám, tak jsem si říkal, že by nám mohla pomoct ta obrana právě. A ono hlavně jde o to, že oni úplně nemají zase tak jako dobrou obranu, ty norskanští válečníci, tak by to možná se obrana i hodila. A útok máme v pohodě. 10 kol, ty krásu, to je dilema. Zrovna teď, krvavé železo.
při útoku dát obranu, ono to tak nějak jako působí nesmyslně, ale jako svůj smysl to má. Samozřejmě by bylo dobrý si pamatovat ty přesné čísla těch jednotek jednotlivých, ale já myslím, že mají slabou obranu ty naši pišáci, ty marodéři. Jo, dáme obranu. Jde o to, že než se dostaneme na ty hradby, tak ono to vždycky dělá strašnou paseku ty jejich věže. A pak i na těch hradbách, když čelí útoku z dvou směrů, tak oni musí vydržet, než tam přijdou posily. Takže obrana. Tady je hrozná morálka. Jak to, že on to má jenom za 4 kola? Ty vole, dobře, 8 kol. Valeční mamut, valečná svatyně. To je artilérie, nebo co to je? 540 za kolo, 3300, ty kráso. Neposouvej mě nikam. Ty máš bodík. Dáme tohle. Surto, aby se ti zlevnili trošku. Já nechci zase vyhlašovat teďka válku úplně jim. Nepotřebujeme to. Necháme to zatím bejt, ale budeme zatím v klidu. Ještě rozhoříme Kyslev. Kyslev může být hardcore. Kyslev může být celkem hardcore a nechceme ho moc rozhořit. Ale výborně. Oši, co kdybyste... Zvládnete tohle? Ty jo, to by na vás možná mohlo bejt hodně. Zkuste ten Bechafen a SN a všechny tyhle tady... Co je tohle? Tady jsou trpaslíci. Karakadrin. Aha. Dobře. Nic. Dáme další kolo. Ne, nedáme další kolo, dáme konec epizody. To bude tak akorát. Chystá se útok na Marienburg. Jedno z posledních velkých sídel říše. Bude brzo doby, to bude naše. Bude vypleněno, vykradeno a srovnáno se zemí a pak přestavěno v podobě norskánských vizí. No, ale to až někdy příště, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry od Lord Warhammera, zašlo Let's Play za Norsku, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.